Čerstvý šampion 50. Matěj Skořepa. Matěj, každopádně na začátku gratulace k letošnímu titulu. Nerodilo se to úplně jednoduše? No, nerodilo, no. Co tě potrápilo třeba na závodě v Jiníně? No, potrápilo mě to, protože jsem se zlomil na startovní rovině ruku, pažní kost. A jel jsi dokonce s tou zlomenou rukou ještě několik kol? No, jel jsem s tou rukou 2 kola a mě to pak chcípla mi motorka a už jsem nemohl jet už. Přesto si dokázal velmi dobře bodovat celou sezonu. Kdo byl tvým největším soupeřem? No, tak největším soupeřem byl Julek Mikula a pak tam byl Antonín a Vítě. Do dnešního závodu v Merkinině si nešel s jistotou titulu, měl si náskok, ale musel si dobře bodovat. Byl si nervózní, bál si se před závodem? No, moc jsem se nebál, jenom trochu, ale moc ne, no. Závodilo se ti dneska dobře? Jo, závodilo. Ty jsi vyhrál obě dvě rozjížky, takže jistota titulu. Líbilo se ti na merklínské trati, nebo bylo tady něco, co tě zlobilo? No, trochu mě to zlobilo tam vzadu, jako, protože tam byly hodně hrboly a drážky. Rozumím. Do příštího roku tě čeká ještě stále třída 50, nebo přesedláš na silnější stroj? No, půjdu už příští rok na 65. Budeme ti držet palce, ať se ti daří stejně jako letos, a ještě jednou gratuluji. Jo, děkuji.